Čihák na poslední chvíli mírně klepnul golmana modrého týmu do helmy, ale tady pozor, Jirka Šlégr bude skórovat. Obrovská nabídka, kterou ale zmařil Josef Beránek, ještě dorážka z levé strany v podání Pavla Vika, která ale měla jít nahoru, tam byla odkrytá klec. Jan Svoboda měl betony na ledě a to byla velká příležitost, zůstala nevyužita. Ladislav Čihák dobře vybruslil, ale pozor, ztrácí rychlost, potřebuje přihrávat. Bude tam Tomáš Kucharčík včas? Nebude, bude se muset teď vracet Ladislav Čihák. Jan Svoboda teď nebyl v dobré pozici, nádherným skokem zachraňuje situaci. Tak jeho pravé, troufám si odhadnout, čtvrté, páté žebro teď ucítilo dopad puku, který ale neletěl nějak rychle, takže ani přes výstroj možná nepocítil, jenom mírné mravenčení, ale to by bylo spíš z dobře provedeného zákroku, protože tam neměl ani vteřinu navíc na to, aby se přemístil od levé na pravou tyč. Bílí ale potřebují vteřiny hodně, hodně využívat, protože ztrácí gól a dokonce máme 3 minuty a 40 sekund. Jdeme dopředu a to jmenovitě Marián Jelínek. Dobrá přihrávka na pravou stranu, tam čekal Petr Čermák, který nabíjal spoluhráči a pozor, Karel Fried teď hodně nebezpečně rozehrává. Modrý tým to ale ustál a pohlídal si tu situaci. Dobrá přihrávka a pozor, krásný kousek, který nám tady teď předvedl Václav Eisold, který si dovolil tuhle parádičku, která ke gólu nevedla, nicméně modří ví, že mají šanci si počkat a pohlídat. Poslední 3 minuty zápasu a 6 vteřin k tomu. Modří jsou na puku, Horst Siegl tam dobře rozehrál a tohle byla krásná spolupráce, kterou zakončoval Michal Zapletal. Dalo by se říct do odkryté brány, nicméně vzhledem k tomu úhlu, ze kterého pálil, tak to rána nebyla vůbec jednoduchá. Navíc byla úplně bez přípravy a z toho důvodu rozhodně ocenění, myslím, přijde i ze strany bílého týmu, protože tahle spolupráce navíc byla dnes poprvé z pravé na levou stranu. To jsme tady dneska ještě neviděli. Všechny akce šly zleva doprava a pálilo se do odkryté brány. Tady to byla navíc ta křížná přihrávka. Modří v tuhle chvíli ve vedení, Horst Siegl sice prohrál kvůli, ale jenom se s Josefem Beránkem oba usmáli tomu, kam puk zamířil. Nastřelený puk, nevím, co si mám myslet o tom, že mířil na mě. 55 na zádech a hlavně puk na hokejce má Ivan Hašek, krásná rána, vyrážečka Honzy Svobody teď musela zaúřadovat. Pokud tam nějaký prach byl, tak už teď zůstal, alergici se teď moc nenadechujte, abyste nějaký ten šok neutrpěli, nicméně modří tlačí dobře a tohle byla pěkná přihrávka. Horst Siegl tam ale neměl prostor, potřeboval být půl kroku zpátky. Nabrusuje si tam Ladislav Čihák, který čeká na přihrávku, která ale nepřijde. Bude muset spěchat zpátky, nicméně tam bílí mají v tuhle chvíli Tomáše Kucharčíka, který dobře vyblokoval prostor pro přihrávku, kterou modří mohli poslat na levou stranu, ale tady je Ladislav Čihák. Je tam osamocen, bude muset střílet, čeká ještě na spoluhráče, kteří ale střídali a v tuhle chvíli tedy bílí přišli o velkou příležitost přečíslení, která by mohla vést alespoň ke kontaktnímu gólu. 2 minuty do konce, 9-7, aktuální platné skóre, modří jsou na koni a také s pukem na hokejkách. Přihrávka na levou stranu, nádherně Jan Svoboda! Tohle bylo brusný vyražení na poslední chvíli, Jakub Prachař přihrává a potom Josef Beránek mířil na dlapačku, ale Jan Fried teď má famózně zaúřadoval. Jiří Šlégr tam říká o přihrávku, která ale přišla o něco později, než by měla. Rozehrávka bílého týmu, konkrétně Tomáše Kucharčíka, znamená, že se bude pálit na modrou klec. Dobré nahození Mariana Jelínka. To nahození bylo hodně nebezpečné, ještě dorazí Josef Beránka a Marián Jelínek pálí. Tečovaná střela, minutu 24, kontaktní gól bílého týmu. Bílí teď ale potřebují během následujících 84 vteřin skórovat, tak abychom se dostali do vyrovnání a to by samozřejmě znamenalo prodloužení a nájezdy, ale pozor, bílý tým začíná taktizovat, řekl si o timeout, svoji taktiku prozrazovat nechtějí, to znamená, že jim tam dáme mikrofon, abychom všechno slyšeli. Ještě jedno z času tady znělo. To bylo teď, ty vole. Až budeme mít puk, tak vyhrajem. Ne, já to neprý. Bavte se, kluci, já mu to seberu. Můžete taktizovat, výborně. Ty si kecej. Ne, že pozit, poslouchat. Už. Teď se tady plánuje, kam vyskočí případně golman, jestli na střídačku nebo mezi diváky. Tak se připravte, prosím vás. Pánové, dáte to? No, budeme se snažit. Jsem čekal tak určitě teď, tedy každopádně odpověď, ale
Věřme, že to ještě třeba bílý tým dokáže zdramatizovat. Modří, připraveni odolat? Jasný, že vyhrát, ne? Jdete vyhrát? My jdeme vyhrát, my nejde bojovat. Jasně, jasně, takže udržet skóre. Minuta 24. Kdo jde na led? Vidím tam Mariana Jelínka, je tam Martin Dejdar, za bílé bude hrát Tomáš Kucharčík a Josef Beránek. Tak, myslím, že teď nasadili nejsilnější čtveřici podle toho, co jsme tady dnes viděli. Jak by to mohlo probíhat? Tomáš Kucharčík chytne puk, Josef Beránek půjde na pravé křídlo, Martin Dejdar na střed a Marian Jelínek půjde z druhé vlny dostřílet na dorážku, případně zpracovávat vyražený puk. Alespoň tak to tady předváděli bílí doposavat. Marian Jelínek teď bude muset vybojovat puk, podařilo se to Josef Beránek, je krásně krajistu, ale pozor, tohle byl skvělý záťok Karla Frýdy. Karel Frýda si dobře pohlídal tu situaci. Brusli nechal na ledě a právě o ní se otřel puk, který potom betonem zalehl. Honza Svoboda, golman bílých, se vrací a musí se vracet hodně rychle do brány. Přebránu! Jiní jsou připraveni. Nahození teč Josefa Beránka, která ale mířila příliš vysoko. Bylo to spíš sestřelení Josefa Beránka. Jan Svoboda jde z brány. Powerplay bílého týmu, co s tím udělají modří? Budou střílet přes celou celý přes celé kluziště. Zkusili to, ale tahle rána byla hodně nepřesná. Vybývají posledních 50 sekund na to, aby udělali s dnešním zápasem něco do prodloužení. Josef Beránek rozehrává, jde na střed. Tam máme Tomáše Kucharčíka, dobrá přihrávka. Marian Jelínek je za brankářem v tuhle chvíli. Na pravé straně výborná rána, Josef Beránek skóruje! Vymetený růžek branky modrého týmu. Tady musíme ocenit práci Mariana Jelínka u mantinelů, protože tam vybojoval tenhle ten puk a nabil tak nádherné ráně, která mířila do růžku. Bílí naplno využili těch 40 vteřin, vy jste to říkal, že jo? Jasně, Jelínek je jistota. Bílí tedy srovnali 40 vteřin do konce. Modří jsou ale v tuhletu chvíli s pukem a budou útočit. Věděli jsme, že je dokáží zareagovat velmi rychle. Puk je v tuhle chvíli mezi diváky. Nabijeme, aby se dalo pokračovat v zápase, protože pár vteřin nám dokonce ještě zbývá. 32 vteřiny. Pokud se nerozhodne v normální hrací době, půjdeme na nájezdy. Marian Jelínek půjde nejdřív do svého obraného pásma, získá nějaký čas. Josef Beránek čeká na přihrávku, která ale nepřichází. Bude si muset pro ní dojít za bránu. Zkusil to a je to tam! Je to tam! Karel Fried teď bude hodně hodně. Tohle byla pro něj hodně smolná situace, protože byl trefen doslova a do písmene do své levé nohy, od které se puk odrazil do branky. Tak tohle byla velká smůla, ale velké umění bílého týmu. 19 vteřin. No, bílý tým potřebovali míň času na to, aby srovnali. A pozor, modří odvolávají golmana. Ty vole, pánové, vy jste... Normální jste, vole! Ty vole, s váma, ty vole! Jdeme do posledních vteřin.